že vlastně tato záležitost by se určitě měla ocenit, a to je tady velký obdiv Martinovi a jeho spolujezdkyni za to, že to dali opravdu ve dvou na 12. adventure za krásný čas 10 hodin 33 minut. Vykoupat, takže já myslím, že velký dík. Poprosil bych tím nahoru. Potom kategorie, protože jich tam bylo málo, tak vyhlašujeme jenom vítěze. Je Timo s časem 9 hodin 21 minut. Ustává ocenění. A teď začínáme těžkejma. A vezmeme to, abyste trošku zvědaví vždycky, kolikátej kdo dojel, tak já to vemu obšírnic, než to bejvá, vemu to od 10. místa. Takže 10. místo. Afrikou Božda. 6 hodin 32. Na 9. máme ostudně super enduro. 6.28 a je to za to. Eliška. Na 8. místě je opět Afrika a tentokrát 6.13 a Slaňov. Mohl by se s dovolením ten dotyčný zahlásit, abych věděla? Jo, hlašte se. Já takhle nevím, kdo. Tady. Děkuju. Tak, to jsme skončili tady. Takže tady máme další super enduro. Ty super enduro je vidět, že prostě to úplně nejde. Takže 6.08 a to je pár dál. Jste styděl, tak odjel. Je to takový nudný, je to furt jakoby Afrika KTMka, Afrika KTMka, tentokrát zase Afrika, Mařena 6.07. Teď teda přichází zklamání úplně největší. Protože se ta záležitost jmenuje HP Rally, tak jsme měli takový jako drobnou naději, že by jsme mohli oslavit vítěze stylově, nicméně Pipo s 5.31 časem končil teda na 5. místě. Teďka už jsme těsně po stupni vítězů, 5.25. 4. místo Chmelinen, to asi moc neznáte, to je ten klub, který tady jel na té 800 GSu a byla to první rally, kterou kdy v životě jel a neměl ani pořádnej rollbook, neměl vůbec Tripmaster. A to jako opravdu musím říct klobouk dolů teda. Bílý vlastně bylo. Takže to opravdu klobouk dolů. A teď je to nejzajímavější, takže 3. místo 5.22, takže vidíte, že mu to uteklo dokonce ta bedna jenom o 3 minuty předtím. Ale nicméně teda, teď jsem se zasek, počkejte. Jo, takže 3. místo 5 hodin 22 a je to Jirka Kalát. Pati, no, zapleskej. Zapleskej. Pati, ano. Potom tu máme 2. místo, logicky, 5 hodin 1 minuta, a je to Pavel R. Hezky! Super enduro!
A na čem byl? Super enduro. KTM. KTM, no to chci slyšet. Byla to KTM. Hezky malé. No a vítěz, 452, jedinej na velký těžký, který to dal pod 5 hodin. A to je překvapivě Honzy Žlábek. Jenom referenčně k těm časům, jestli jste tady někde viděli toho Ondru na tom dakarském speciálu, tak tento odlít za 3 hodiny 46 minut. Takový trénink. Jo, to se ještě tak povozit, jo. Tak a tím se dostáváme oslí pustkem k lehkejm, ale bude to zase o ten cízky. Takže 10. místo, 5.49, Gudy. Devátý, 5.44, první zahraniční účastník, Landiál. Není ho vidět, jeho slyšet. Osmý místo, 5.43, Josip. Místo sedmé, 5.22, Pátý místo a první pod 5 hodin, 4.54, Ruma. Nasekaný, protože od toho pátého místa je to v podstatě... Paci, no. To pátý místo od prvního dělí 6 minut. Takže čtvrtý, který je jenom o minutu lepší, teda... je 4.53, Dodo Oprchal. Berinka utekla o minutku, nicméně týmová zůstává, protože třetí místo 4.52, Michal Fraňo. Paci, no. Takže druhý místo, 4.51, o další minutku, a to je Aleš. Hezky. Eliško, tleskej. Bedna lehkejch je de facto bedna celý akce, protože a je to tam o minutku a dělený třetí místo by vycházelo v celkově pořadí na Honzíko Žlábka. No a zlatej hřeb, nejrychlejší teda vlastně z nás, co jsme tady byli regulérně, za 4.48, a to je Jirkovka. Paci! Tak. Tak. My vám ještě jednou děkujeme. Kde bude výsledková listina? Výsledkovou listinu dopracujeme a vyvěsíme ji někam na internet nebo a tak dále. Pošleme vám to zřejmě i mailem. Potom mailem zároveň pošleme, až je budeme, ale to nám nejdřív musíte poslat vy, to znamená videa, fotky, odkazy, jakým způsobem, veškerý prostě materiál, co jste to zpracovali,
pošlete to prosím na toho maila organizátorského, na to...